Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dalšího sledování lunárního povídání Hvězdné rady. Luna a magie patří od pradávna k sobě a je uctívána v mnoha společenstvích, náboženstvích a kulturách. Třeba Májové měli svoji indiánskou lunární bohyni Ixchel. Další indiánské kmeny měly měsíčního pavouka, který spřádal ten osud každého člověka. Řekové spojovali svoje božstva s lunárními cykly. Měli vlastně třeba novoluní patřilo k bohyni Artemidě. Selén patřil úplněk a ubývající luna k Hekaté. Takže v mnoha kulturách vlastně oslavovali lunu většinou v tom ženském rodě, v tom ženském podání. Ale v některých kulturách vlastně třeba u Sumérů byl měsíc mužského rodu jako bůh syn. A v Římě se stala vlastně luna takovou předlohou kultu, tvrdí se to Panny Marie, jako té božské. Víme, že i Panna Marie je často znázorňovaná, jak stojí na srpku luny a kolem ní jsou všechny ty hvězdičky, hvězdy. Takže i když si myslíme, že to povídání nebo ty lunární cykly nebo ty rituály jsou nějaké archaické, tak je fakt, že i věda potvrzuje, jak luna a její cykly ovlivňují náš život, nás lidí, ale i celé přírody, fauny a flóry. Proto nechme se inspirovat staletými zkušenostmi našich předků a můžeme je prostě určitě zúročit i v dnešní době. A jak řekl někdo moudrý, že vše, co žije na zemi, je podřízeno vlivu hvězd, ale moudrý ovládá hvězdy. Co je to novoluní? Je to vlastně tak, že luna se dostává ke slunci, je v takzvané konjunkci se sluncem. A to znamená, že se nachází ve stejném hvězdném znamení. Energie novoluní zhruba působí asi 3 dny. Den před novoluní, v den novoluní a den po novoluní. A my můžeme vlastně v tyto dny pročistit naší mysl, říct si, co opravdu v životě chceme, čeho se chceme zbavit, a to na té mentální úrovni, ale i na úrovni fyzické, na úrovni těla, kdy můžeme podstoupit různé detoxikační a čistící procedury. A vlastně v té rovině psychiky je to dobrý start k novým věcem, k novým projektům, předsevzetím a cílům v našem životě. A když si to tak hezky naplánujeme, tak máme jako velkou šanci na to, aby vlastně, když napneme i ty volní vlastnosti, tak aby se ty věci v našem životě vlastně zhmotnily, aby jsme dosáhli toho, co chceme. Energie novoluní je vždycky intenzivní. Můžeme zažívat uvědomění, změny, transformaci, někteří i osvícení. A přímo tedy pro lunu ve štíru platí, že živlem je voda a měli bychom tedy vybrat i třeba nějakou svíci, nějakou třeba zelenomodrou. Měli bychom se nastavit na to, aby jsme pročistili naše podvědomé vzorce, aby jsme uzavřeli nějaké negace, nějaké, aby jsme prosili o to, aby nám byly ukázány různé karmické vazby, aby jsme prosili o moudrost, lásku, porozumění a aby jsme se snažili o to, aby jsme přijímali ty druhé takové, jací jsou, bez odsuzování a bez kritiky, protože můžeme použít to biblické rčení hoď kamenem. A barva, která patří tady k tomu novoluní, stříbrná, modrá, zelenomodrá. Z kamenů bych vybrala hematit anebo apatit a zvůní kadidlo nebo geránium. A takovým symbolem tady toho novoluní ve znamení štíra je lampa, anebo také lucerna. Také se tomu tu dní říká třetí oko. A je dobré vlastně věnovat se v tomto dni duchovní očistě. A nejlépe skrze
svíčku skrze oheň, nebo posedět si u nějakého ohýnku, krbu, venku třeba a dívat se do plamene a odevzdávat věci, které chceme prostě změnit, čeho se chceme zbavit a odpouštět, promíjet, čistit věci z minulosti. A jakmile cítíme přece jenom takové jako uvolnění, tak se můžeme vlastně pustit do toho, že si plánujeme to, co v životě chceme změnit. Vizualizujeme si svá přání, a takže ty se pak opravdu zhmotňují. A novoluní je nový začátek, start do nového vlastně období. Od novoluní do novoluní uběhne měsíc a v těchto energiích vlastně žijeme. Takže by máme být pozorní na všechny myšlenky, na všechny slova, na to, co si přejeme, co chceme. A měli bychom prostě si vybírat věci, které nám slouží, a ty, které vlastně už nechceme, tak dávat pryč. Já bych vybrala na novoluní, zase vytáhla pár karet a řekla vám o tom výkladu. Je to výklad, který bude vlastně zase kolektivní pro všechna znamení. Podíváme se na to, co se v této době máme vlastně, čím se máme řídit, tou zprávou vlastně pro nás, pro všechny, co je pro nás v této době, která není zrovna lehká, tak co si máme uvědomit, co máme dělat na úrovni ducha, duše i těla. Vybrala jsem krásný tarot, který se jmenuje Tarot lásky, a podíváme se tedy na zprávu pro nás, pro všechny, co si máme uvědomit. Vyšly velmi silné karty. Vybrala jsem teda karty z Velké arkány. První je karta Císař. Druhá je karta Transformační, karta Smrt. Třetí je karta Mák. A čtvrtá je karta Soud. Na úrovni vědomí je první karta Císař, představuje mužskou autoritu. Může také představovat naše vlastně naše politiky, někoho důležitého. Karta Smrt je karta transformace a velkých změn. Karta Mák je kartou vlastně duchovního rozvoje a uvědomění si toho, že dokážeme svůj život měnit, že si ho můžeme vlastně utvářet a plánovat. A karta Soud je samozřejmě kartou karmickou. Takže když to všechno spojíme, tak to ukazuje na ty procesy, které nyní zažíváme, jak se třese ta politická scéna, jak nevěříme vlastně těm politikům, těm našim zástupcům, jak dochází k té transformaci, té změně, jak někteří budou určitě odcházet, jestli vyloženě fyzicky, a prostě i tady z toho světa a prostě budou se měnit jejich role, a karta Mák vlastně nám říká, abychom si vytvářeli tu budoucnost, abychom jenom nekritizovali, ale aby jsme byli tvůrci svého života a přáli si pro sebe, pro naší zemi, pro všechny to lepší. Je vidět, že tady ta karmická karta naznačuje, že to, co jsme zaseli, to nyní sklízíme. A máme tedy opravdu vlastně spoustu práce, každý na sobě, ale máme si uvědomit, že my společně tvoříme ten svět, ten zítřek, takže je tu i ta odpovědnost prostě každého z nás, že se z toho nemůžeme vykroutit a všechno svalovat jenom na ty, kteří nás vedou a řídí. Jako doplnění vyberu ještě jednu kartu jako poselství pro nás, něco pozitivního na závěr. A je to z karet Zákon rezonance od Pierra Franka. A vytáhla jsem krásnou kartu, která říká všem nám, čím více dávám, tím více hojnosti dostávám.
Milí diváci, v neděli 30. listopadu se bude odehrávat úplně ve znamení blíženců. Nastane to v 10 hodin 29 minut, zhruba v 10:30 dopoledne. A víme, že energie blíženců je vzdušná, je to neposedná, proměnlivá, neklidná energie, která je velmi spytavá a mnohostranná, čilá, takže se můžeme vlastně těšit, že v těchto energiích budeme v tom úplňku. Co se máme naučit v tento den? Vlastně je důležité zaměřit se na setkávání s druhými lidmi. A když se nemůžeme setkat, tak aspoň určitě si zavoláme, to můžeme. Můžeme si napsat, můžeme si být na Skypeu nebo prostě s rodinou se sejít a vlastně předáváme si různé zkušenosti, informace, otevíráme třeba stará témata. A v tento den vlastně je energie vzdušná. Měli bychom tedy nějakým způsobem využít tedy ten vzdušný element a také vlastně tou barvou tohoto dne je oranžová barva nebo žlutá, tak bychom měli zapálit si třeba takovouhle oranžovou nebo žlutou svíčku a soustředit se a uvědomění, co vlastně v životě opravdu jako chceme. A kam se chceme posunout, jaké jsou naše cíle, jaké jsou naše plány, jestli chceme ještě něco budovat, studovat, učit se. Vlastně je to o tom ukončit nějaké staré procesy, práci, která nás nebaví, anebo i nějakou školu, která nás otravuje třeba, že víme, že nejsme v tom svém a tak dále. Nemáme se určitě zabývat příliš mnoha věcmi najednou, protože ta energie těch blíženců je právě taková spytavá, neposedná, rychlá a tak dále. Ale máme se tedy soustředit opravdu na pár věcí, které si vybereme a budeme vlastně věnovat pozornost, vlastně tu koncentraci, ten fokus právě tomu. Symbolem tohoto úplňkového dne je symbol zvon anebo také hrozen. Je dnem vlastně takové ženské energie. Můžeme říct, že to představuje třeba tu bohyni Šaktí, která je právě symbolem ženství, oslavy, radosti, tanců, společenství a tak dále. Máme vlastně vynechat určité nějaké napětí, snažit se teda nevyměňovat si názory, nehádat se, ale máme prostě se snažit o harmonii, soulad s druhými a užít si ten úplňkový den vlastně naplno. A je to neděle, je to volný den, takže máme čas na sebe, na naše blízké a takže věnujeme jim svůj pozornost, věnujeme pozornost tomu, co chceme v té budoucnosti a úplňkový den je takovým odložením věcí starých a takové zpytování toho, co opravdu pro tu budoucnost vlastní i prostě rodiny, partnera nebo nějakého společenství nebo i v pracovním kolektivu, co chceme. Takže naše mysl je otevřená a přichází ta inspirace. Já bych vytáhla zase pár karet na to uvědomění, které bude kolektivní. Takže vytáhnu další karty, výklad na vlastně uvědomění v období úplňku ve znamení blíženců. Tento výklad je obecný a kolektivní, to znamená, že je pro všechny z nás. Co si máme uvědomit? Vytáhla jsem kartu Luna, kartu Velekněžka, kartu Věž a čtvrtou kartu Císařovna. A je to hodně o ženské energii. Lunární karta. Je tu karta Luna, Velekněžka, karta Věž a karta Císařovna. Je vidět, že se jedná hodně o ženskou energii.
Lunární karta patří, luna patří k nám ženám, velekněžka patří k luně a je to žena obdařená vlastně intuicí, je to žena, která se zajímá o léčení, o alternativu v dnešní době, vlastně řekněme někdo, kdo na sobě pracuje, kdo studuje, kdo se zajímá o vlastně vyšší nějaké principy, vyšší smysl života. Karta věž je vlastně rozpad, rozklad, náhlý zásah do něčeho, co jsme třeba budovali. A může to znamenat samozřejmě spoustu, má tato karta spoustu významů. A karta císařovna je další archetyp ženství. A je to vlastně panovnice, je to plodná žena, která je úžasná a dokáže milovat a je milovaná. Je vlastně to jiný archetyp než velekněžka. A je to, jak jsem říkala, císařovna je vládkyně. A když se podívám na tento výklad, řekla bych, že vlastně v našich životech se mnoho věcí bude měnit. A že to nemusí být zrovna jenom příjemné věci, že můžou přijít různé náhlé zásahy do našeho života, ale že máme věřit, máme se ukotvovat, být v pevném spojení s tím božstvím, vlastně s duchovníma hierarchiemi, ale být i ve hmotě, vlastně umět se rozhodovat, umět vlastně být pevně na té zemi, být zakotvená na zemi, tak to všechno vlastně je velmi důležité. Je vidět, že ta naše ženská energie je teď v těchto dnech prostě velmi důležitá pro to, aby jsme ostatním kolem sebe dávali naději, aby jsme ostatním kolem dávali trpělivost, lásku, pochopení, toleranci, aby se rozvíjeli úplně ty nejlepší ženské vlastnosti, na které jsme třeba zapomněli díky tomu, že vlastně ten náš život je tak náročný, práce, rodina, děti a na nás ženy je vlastně nakladeno hodně. Ale právě teď je to období, kdy prostě máme probudit v sobě ty pravé ženské, laskavé vlastně dary. Milí diváci, děkuji vám za pozornost a přeji vám, sobě, celému světu, aby se rozhojňovala mezi námi láska. Ta láska přátelská, láska, která je opravdu nic nehodnotí, vlastně ta láska, která přináší porozumění a pomoc druhým lidem. A to si moc přeju i ve svém životě a pracuji na tom, abych byla více otevřená vlastně těm duchovním darům a přejme si, ať vlastně to období, v kterém žijeme teď, tak ať jim projdeme co nejlépe, ať pochopíme to, co máme pochopit, ať přijmeme i ty zkoušky, které třeba pro mnohé z nás nejsou lehké a ať vlastně ten svět se uzdraví. A my s ním. Děkuju. Naschledanou.